Vítku, silou vůle jste dokončil dnes ten závod, tak pojďme ho nějak zhodnotit a proč to vlastně nešlo? Mě asi od osmičky začal znova bolet to pravý zadní stehno, s kterým jsem měl poslední měsíc a půl ty lapálie, takže bohužel mě to zdravotně nepodrželo, takže potom už to bylo z bolesti až do konce, ale snažil jsem se pořád bojovat, do nějaký 23 to ještě tak nějak šlo a tam mě to úplně už zlomilo. A ani tempově, prostě tím, že ten trénink teďko nebyl takový, jaký díky tomu zdravotnímu stavu mohl být. Hrozně jsem to tam chtěl zabalit, už jsem neměl na to pokračovat nějakým rozumným tempem, ale pak jsem si řekl, že v téhle skvělé atmosféře, který tady dneska byla, s těma divákama to zkusím dotrápit až do konce. Takže aspoň dokončený závod. Dá se říci, že i tohle je prostě zkušenost do budoucna, se kterou se budete muset popasovat? Určitě, bohužel. A to je sport, každá sezóna není posvícení. Loni to bylo skvělý, rok předtím olympiáda. Takže já jsem měl ambice určitě úplně jiný. Na letošní sezónu bohužel zase někdy stane, že to zdraví a ty okolnosti to nedovolí. Takže teď odpočinout, znova doléčit to a příští rok znova a líp. A prostě zkusit to zase dostat tam, na co ten potenciál mám. Vítku, děkuju. Já vám díky.